Halo, tady spojky. Ahoj, tady Martin, můžeš jít ven? Ale promiň, já nemůžu, já jsem na Jopio. A co tam děláš? Ale představ si, že zpíváme písničku, já budu chodit po špičkách od Petra Nováka. Kdo to je? Ale představ si, je to taky slavný skladatel 60. let, já budu jeho století. No a je to jeho nejvyšší hit. A narodil se 6. září 1947. A představ si, že zemřel, když mě byly 4 roky. Jo. Tak nic, no, tak těpej, co bylo. A tak sorry, když tam někdy to vyjde, no, tak čau, no.